Prosím vás, od koho jsou tyto krásné koláčky tady? Tyto krásné koláčky máme z Bilotic, od Dobešů, koláčkovna.cz, takže nejlepší sponzor koláčku na slovácký rok. To je výhradní. Výhradní, ano, výhradní. Tak děkuju. Kolik jich asi je? To se neví se to. Kolem 3 000. Kolem 3 000. 3 000 během 4 dnů. Tak to je na ty vernisáže. Nebo ne, je to není aj... na vernisáže. Teďka máme tady určitý počet, ale na všechno vlastně, co probíhá na radnici. Průvody, jízda za králu, pro naše hosty, na naše společenské setkání. Takže výhradní dodavatel velmi ochotný. Takže doufáme, že budou chutná. Tak děkuju.